Jaroslav Seifert, Romance tříkrálová Buď sláva synu Davidovu! Však mrzlo. Zima byla zlá, i voda v kašně přimrzla delfínu v klamně. Po příkrovu vyhublí zajíc hryže kůru, však městečko je celé vzhůru. A po náměstí závějemi, Tři králové jdou se svitou, v torbanech hlavu zavitou. Nejdříve vždycky vytane mi ten černý s šavlí u opasku, jak jsem ho viděl na obrázku. Už došli a hned odevzdaně se slzou v očích poklekli, do sněhu na zem ujeslí a políbili ruku paně. Na vousech měli kousky ledu, Nepmrzlo, jak jsem řekl vpředu. A potom došlo na koledu. Kadidlo, zlato, voná roucha i vzácnou mirhu. V úžasu dívá se pana na krásu. Zdálo by se, že neposlouchá, však slyší dobře zertů králů na svého synka samou chválu. Ten jemuž patřili ty skvosty, dětsky se usmál na seně pak prostě, před však vznešeně, z chudého trůnu vítal hosty. Byl sice malý věste, ale že vlastně vítal král tu krále. Podal jim ruku, kázal vstáti a políbil je na tváři. Však v tom se hněvem zatváří. Co se mu jenom mohlo státi? Král Baltazar hned zahanbeně odvrátil tvář svou k prázdné stěně. Iděl mu pán, rci bez vytáčky. Zněl smutek v hlase dojatém, že jste se měli Frenštátem a ty ses stavil u holačky. A protože je zima venku, dal si si režnou. Větší sklenku. Král Baltazar jen kývlně mě. Ježíšek na tom jirně No neboj se, pojď ke mně blíž, nebudeš přece strach mít ze mě. Vždyť není to tak těžká vina. Zjasnila se tvář mouřenína. Byl včera u mne, Kristus vece, i jeden lirik. Nevině, teď musí trpět. O víně, už nesmí psát a píše přece. Ten okusil už bezpočet vín a teď má z toho zánět ledvin. Však nejen psát má zakázáno. On ani víno nesmí pít a tak je vlastně dvakrát byt. A pil tak rád. No nevídáno. Teď píjí jeho kamarádi a on si to pak vynahradí. Když slunce utkví prudkým žárem na krásné zemi, její líc zardí se. Jenom chvíli sic, však za to přelíbezným jarem. A z jarní lásky těch dvou světů rodí se réva. Pro poetu. Pil vína, která ve své arše zachránil Noe, vysázev na araratu révu rév. Když Bůh, upustiv od demarše, dovolil lidem jako dříve, pěstovat trévu prožíznivé. Však na žízeň ti radím píti raději vodu z pramene, ta lépe žízeň zažene než víno, které novou vznítí. Nepije to kledba těch, kdo pijí, že musí píti v litanii. Pil vína, která otec vlasti přivezl si k nám z domova, burgundská, trpká, nachová i bílá. Tajen z menší části, tak pomár bón, šambertén šably, keřů jež věky nezeslábli. Pil vášně věz těch něžných struků, teď stůně, však nic nezmešká, a pil by možná do dneška, kdybych mu nebyl držel ruku. Teď čaj popí, hořký vlažný, jež nalévá mu anděl strážný i Bordeaux skápil. Tato réva se temným růžím podobá. Bylo v ní krásy pro oba, když nebyl sám. Pramáti Eva z níž, jak víš z Bible, svět je zrozen, měla spíš utrhnouti hrozen. saint Žilien a Chateau Latour a Medok, Sotern z bílých pak, ta všechna nesou pyšný znak a velmi vzácné emprimatur. Dny všední proměnil si v svátky, když z jejich hrdel tahal zátky. I moselská, jak vzácné buke, ne pro každého. O něm mět, nebíti němí musí red, když se jich dotkne. Pro bezruké je marné ladit nástroj struný i slepý mlíčit světlo luny i rýnská pil, pokud mu ještě, jak kdysi zlato na nanahé břicho i ňadra dané, na dlaň padaly zlaté deště. Vždyť bílé víno z Riedesheimu je obraz toho, co dá rájmu. I to, jež zasvětili Němci mléku mé matky, není hřích pobožně píti podoušcích, jak když se modlíš na růženci tak chutnal vína z rýnské falce, je po zahálce. Nezhrdl ovšem ani vděky, jež poskytla mu tato zem, byť prostší byl ten diadém chutí i vůní. Žernoseky, jež zrcadlí své stráně v hlaby, nejsou před schudé na půvaby. Pil roudnické bych jenom v krátku na jedno z mnohých vzpomínal, to může pít i kardinál. A dokonce o velkém svátku, už pro tu jiskru milé je mi z granátů uložených v zemi. Pil mnoho, teď je v nemocnici. Však Bůh mu přece odpustí, smiluje se mu nad ústy, jež zpívala vždy nad sklenicí. Oto je menší jeho vina, že ač pil dost, pil jenom vína. Byl víno mladé, víno staré, kořalku někdy. Vinný keř je mému srdci blíž. Věř? Kořalku nepij, Baltazare. Ke vína zdobí bránu ráje však kořalka, ta od ďábla je. I tobě bude odpuštěno a vlastně odpuštěno jest, přece však aspoň mírný trest postihne tě i tvoje jméno. A v řadě dvou svých kamarádů poslední budeš vždycky vzadu. Když skončil pán nad střížkou jeslí, zaslechli všichni zvláštní ruch. To andělé, jež poslal Bůh, bělostnou roušku v rukou vznesli. Buď Bohu sláva a mír lidem, mějte se hezky pod beskidem.